Takže přátelé, další report ze srbského snu přímo v terénu. Jdeme si koupit nové uprchlické centrum. Tady ve vesnici Ljuba. U chorvatských hranic. Vinařský region. Něco pro bobra. Jezera v okolí. Turistika zaručená. No a je to zároveň momentálně nejlevnější barák v Srbsku. A na to já jsem expert, takže jsem to hnedka našel. Ale bohužel se tam nedá dostat s Passatem. Takže jdeme pěšky. Na pěšáka jak vojáci. No, ale na motorky, kámo, to vypadá... Na motorky to vypadá ideální, viď? No. Takže to bude motorest číslo 2, až jednou doděláme Motorest číslo 1. motorest v pivnici, tak se začne dělat tady další. Si dokumentujeme cestu. Počasí nám moc nepřeje, no. Ale není čas ztrácet čas, nemovitosti mizí velice rychle. Jakmile něco visí na inzerátech díl jak 2 týdny, tak je to prodaný. Zrovna jsme zjistili, že tady jsou nejspíš Jánošíci, co nechtěli být v pivnici na poli, co jim chyběly hory. No. Bobr to dobře zanalyzoval. Tak jsem to odtajnil. Tady je nějaký první domorodec. My jsme až tak ještě ty půl kilometru bych tipnul, že budeme. Kolik? Já nevím, no, se koukneme na mapu, jestli se přibližujeme. Čověče, to bude tohle, kámo. Je to možný? Ne, ono to bude ještě dál, my musíme tam někam doprava trochu. Samozřejmě jsme si zašli, takže jdeme džunglí. Doufám, že tady nejsou někde miny jak v Bosně, tyjo. Na polích. Bobr už má štítu. Takže dobrodružství zaručeno při hledání nejlevnějšího domu. Tady je nějaká stezka apačská, čověče. Je to tady dobrá džungle, jako. Tady by to šlo, ne? To jsou nějaký taky divizny černý. Krásné. To bude hodně jedovatý, no. Na to se podíváš a musíš do nemocnice, jo. Ale ty pičo. Ty vole. Bobr už tady taky jede. Ale vidím, že tady někdo chodí, hele, je tu taká stezka. Bůh ví, co tady najdeme ještě, člověče. Jdeme po stopách ustašovců. Ty kokso. Ještě jsme koupili ty deštníky, vole. No. Ale za chvilku budeme potřebovat gumovky možná. Kámo, jestli tohle není ta cesta. Ty pičo. Běž, vole, už mám z toho, vole, tady parabolu, vole. Už tady vysílám ty vole, signál, satelit. Vole. Máš signál? No tohle je ta cesta, ale do prdele, vole. No, tak to bude na hodně velkou ladunivu, jako. No, kámo, ty vole. Takže jsme to vzali samozřejmě špatnou cestou. Museli jsme se vrátit z džungle a přes vesnici to projít trošku lepší cestou. Bobr nám málem spadnul na poli v bahně, samozřejmě. Bobr spadnul hlavně, vole. Bobr spadnul. Deštníky nám málem uletěly, ale teďka už se nejspíš dostáváme na tu nemovitost, kámo. Ale to je ono, vole, to z těch fotek poznávám, no. To je ono. Kamarád, tady nemáš jedinýho souseda. Tohle to není špatný. Tak co, vezmeme to tady, přes tu první salaš? Jdeš první, vole. No kámo. Možná si tady necháme deštníky venku. Co? Dá se tam vlízt? Jo. Ale tohle byl asi nějaký krávní, nebo? Podívej se, vole. No a hlavně... Ale tady byla elektrika. Hlavně je to těgla, vole. To je cihlový, kamaráde. Strobu, vole. To máš nové betony tady na zemi. Tady byly prasata, no. Tady jsou koryta. Bobr v přímém přenosu. No, tak tady to je provalený, viď? Takže tohle, vole, musíme zbourat asi. No nic, jdeme se podívat dál. Něco z toho by mělo být rádoby obyvatelný.
Tamhle už spadnul komín a střecha se prohybá. Číslo 8. Takže to měl kuční broj 8. Takže to měl nějaký Daniel Nekonečný asi. Hele, elektroměr, tady máš číslo 5. Elektroměr máme, ten si můžeš odmontovat rovnou. Tady jsou jističe. A tak co, já bych sem stejně dal nejdřív nějaký solar, abych tam nepřipojoval, pak máš akorát to. Hele, tady je beton. Tady ta zeď teda trošku jako už praskla. Jako je to takový polorozpadlý, no. Tahle terasa mi přijde pěkná. Já myslím, že tahle ta část bude nejlepší. Hele, je někdo doma? Jsou nějaký novější dveře. Kamaráde, tady to je obyvatelný normálně. Tady si děláš kozy. No tady se bývá. Tady býváš. Tyhle, tady je dětská postýlka, vole. Podívej se na to, tyjo, tady máš i kamna, hele. Sporák máme. Podlaha jak u tebe doma, ty vole. Posvik nám tady na tu fotku, hele. Takže můžeš prodat umění potom a vyděláš zpátky. No dobrý, no. Hele, jako nemusíme tady šmědit, co tady má kdo v tom, jo. Ve spižírně, jo. Jde o to kouknout se na tu nemovitost. Ale hele, jako, člověče, tady je stůl a židle normálně úplně použitelný. Jako... To balíme ke mně, ne? Další salaš. Kamaráde. Tady to teda trošku opadalo, tady někudy zatejká možná. Ale jakoby... Co to byl sádrokarton? To je sádrokarton. To je sádroš namazaný na starém stropě nějakým. Tady je vidět, že teda tam někudy zatejká. Víš co, on to někdo... To bude normálně těhla. To před pár lety někdo prostě opravil a pak se na to vyprt. A teďka to zase začíná být ruina, jo. Ale musí se prostě střecha dát dohromady a... Sleduj, tady máš tašky normálně, jo, naskládaný. Jsem tady ten deštník. Protože jsi z toho úplně zmatený. Tady je nějaký komín teda. Nefunkční už. Obejdeme ještě, jak to vypadá. Hele, jako je to cihla všechno, jo. Ty kokso, tady je to normálně zasypaný takhle. To nevím, jestli jako, co to znamená. No, to je klasika. Takže my se tady tudy dostaneme normálně na to, na střechu. Hele, my si prověříme střech. My si... Ty vole, jsou na tom bobrovky, vole. A já tady asi bobr tady nepovezl, vole, takže mi to tady klouže. Hele, je to takovej skvot, no. Ale... Proč ne, jako no? Každopádně, vole, jestli tady není izolace, tak to musí být vlhký jako sněh, jako stěna. No, tak hlavně je to prostě... Potenciální pozemek a adresa další, že jo? A hele, někdo tady je. Zdravo! Tak a my už se vracíme zpátky z našeho relativně neúspěšného výletu, protože sotva co jsem přestal nahrávat, tak se tam objevil soused a pomalu na nás volal policajty, co? Nakonec z toho teda vyšlo to, že už tam byl asi 5. vlastník a že se tam nejspíš někdo vloupal, protože říkal, že to bylo zamčený. Že má o to klíče. Takže jsme nejdřív byli hodně podezřelí, no ale nakonec se zjistilo, že to je Slovák a má kořeny tady v pivnici, kde teďka děláme Honzovo Motorest. Takže nám to vysvětlil, že ať si na tom nespálíme prsty a po tom, co nám dal napít rakie, tak jsme si podali ruku a byl velký kámoš. Byl velký kámoš. A nikoho nezavolal teda. No, prošli jsme hranice přes Chorvatsko zpátky dobře, takže na nás nakonec nezavolal policii, ale ponaučení z našeho výletu je asi takové, že ne všechno, co je levné, je dobré, no. Takže důvěřuj, ale prověřuj a aspoň tímto ukážeme lidem, jak to funguje, když se v Srbsku hledá nemovitost. Není to jednoduchý a prostě, jak to říct? Pokud někdo tápá a chce ušetřit. Pokud se někdo ušetřit na něčem, tak neušetří, protože každý výlet něco stojí a takováhle expertíza prostě
může vyjít na dost peněz a nakonec si člověk stejně nic nekoupí, takže... No a ještě ke všemu, pak si může taky někdo odsedět 48 hodin. Pak si můžeš odsedět 48 hodin v báně, protože na tebe nějaký soused zavolá policajty, že se vloupal do objektu. No, takže se podívejte na stránky srbskisen.com, kde máme nemovitosti už prověřený a nestane se vám podobný ojeb jako třeba nám tady ve vesničce Ljuba. Takže to bude pro dnešek všechno a v příštím videu díky, čau. Čau. Doviděňa.